Do třetice dnes krásný večer, vážení a milí přátelé. S chodou okolností teď právě se mi dostala do rukou tato zpráva, tak ji začneme, vztahuje se k předchozímu pořadu. Přeji vám příjemný poslech a jdeme na to. Na serveru magazín slovensko.online vyšel článek dnes. Berlínský senát potvrdil státní koronový podvod. PCR testy nemohou prokázat infekci. Ministerstvo zdravotnictví Berlínského senátu právě oficiálně potvrdilo to, čemu se v minulosti říkalo konspirační teorie. Infekce korony se podle oficiálního prohlášení úřadu nedá zjistit testem PCR. Těžko je to uvěřitelné, ale státní koronový podvod byl konečně odhalen. Senátní ministerstvo zdravotnictví potvrdilo, že testy PCR ve skutečnosti nejsou schopny určit infekci ve smyslu zákona o ochraně proti infekcím. To vyplývá z odpovědi na otázku jediného člena Marcela Luteho. Senátní zpráva uvedla, že v souvislosti se zákonem se musí jednat o reprodukční látku virus, bakterie, plíseň, parazit nebo jakoukoliv jinou biologicky přenosnou látku, která může způsobit infekci nebo přenosnou chorobu u člověka. V uvozovkách patogeny. Na dotaz poslance, zda tzv. PCR test je schopen rozlišit mezi virem, který se může množit, a virem, který se množit nemůže, odpovědělo vedení Senátu. Ne. Podtitulek PCR testování je podvod. Tímto úřad oficiálně prohlašuje, že ve Spolkové republice Německo dochází k rozsáhlému podvodu. Navzdory těmto poznatkům Berlínský senát sám využívá výsledky testu PCR k omezování svobody občanů a k přijímání dalších svévolných opatření na údajnou ochranu proti infekci. To je čistá diktatura a porušení zákona oznámil také poslanec Marcel Luté je tímto skandálním přístupem šokován řekl to pro Berliner Zeitung teď je na čase jednat znovu racionálně a v souladu s právním státem pokud dokonce i Senát musí připustit, že denně hlášená čísla testů neříkají nic o infekci ve smyslu zákona, tak tato nařízení nemají základ, protože v současné době nikdo nedokáže říct zda a kolik infekcí je skutečně přítomných. Testy stojí nesmírné prostředky, ale pro výrobce představují miliardové zisky, ale pro boj s infekcí jsou k ničemu. Tak, jak je to na Slovensku, milí Slováci? Komunita slovenských vědců, odborníků na infekci, pandemii a lékařů se začala už dřív zajímat, s kým se premiér Matovič radí, a přáli si střetnutí s jeho týmem odborníků. Bohužel, prošlo 24 dní a dodnes nevíme, kdo radí našemu předsedovi vlády. Je na čase se zamyslet a přestat se spolupodílet. Testováním na rozkrádání státu. A kdyby jenom na rozkrádání státu, ale toto má dopady do dalších oblastí: debilizace lidí, snižování úrovně, vzdělávání. Čili neumožnění vzdělávání našich dětí, ekonomické propady, ale myslím si, že ty dopady na psychiku mnoha lidí jsou naprosto bezprecedentní, ohromné a že teprve ještě v budoucnu se ukáže, jaké škody v tomto směru byly napáchány. Doufejme ale, že tento verdikt přece jenom bude znamenat alespoň nakročení k obratu k lepšímu. A mám tady ještě jednu dobrou zprávu. Rusko uvalilo zrcadlové sankce v reakci na sankce Evropské unie vůči Navalnému. Brzy to oznámíme partnerům, to řekl ministr zahraničních věcí Ruské federace Sergej Lavrov. Byly zavedeny odvetné ruské sankce proti Francii a Německu. Které se dotknou vedení aparátu německých a francouzských vůdců, uvedl Lavrov. Tak, přátelé, teď už to začínají mít ze dvou stran, tito slouhové amerických státních elit a vůbec jakýchkoliv jiných páníčků nelidských, protože z jedné strany je mačká Trump, a z druhé strany, zdá se, jde naproti Vladimír Vladimírovič Putin. Tak držme palce, ať se to projeví nakonec k dobru nás všech. Teď analýza Michaela Chazina, pokud se týká Arménie. Michail Chazin, Putin opět všechno překazil. Dokud v Arménii existovala proruská vláda, bylo vše klidné a tiché. Jakmile dorazila Sorošata, mimo jiné v podobě Pašinjana, Arménie válku prohrála. Řeknu vám velmi pravděpodobnou pravdu. Toto byl úkol, který Soroš Pašinjanovi stanovil. Vzdát se Arménie a připravit Rusko ospojence spojence v Zakavkasku. Protože pokud by turečtí ozbrojenci zahájili útok na Arménii z Nachyčevanu a byli by podporováni azerbajdžánskou armádou nebo stejnými ozbrojenci a koridor směřující k Iránu by byl odříznut, Arménie by rychle přestala existovat. Arménii a zároveň všem ostatním obyvatelům bývalých sovětských republik a také zemí východní Evropy byly z hlediska jejich zájmů bylo jasně ukázáno, co je Soroš zač. Osobně doufám, že Pašinian skončí v koši. Mimochodem, mnoho lidí mi to řeklo. Všichni, kteří šlapali na ruské vlajky a požadovali, aby se Rusové dostali z Arménie, jakmile vypukla válka, okamžitě uprchli z Jerevanu do USA, Kanady a západní Evropy. Toto jsou národní vlastenci pod Sorošem. Proto velmi doporučuji arménům a také gruzíncům, aby přemýšleli o tom, kdo je jejich skutečným přítelem a kdo je jejich nepřítelem. Pokud by se splnil podmíněný v uvozovkách Sorošů plán, pak by všechny východní v uvozovkách Gruzie byly zajaty stejnými muslimskými ozbrojenci. A pak co? poběží znovu do Ruska, vezmeme je v takové situaci, kolik století Rusko vedlo válku s Tureckem. Proč? Národy Arménie a Gruzie by neměly myslet na ty chytlavé slogany, za které blázny nakoupil Soros, ale na skutečný stav věcí. Zejména tento Pašinian se svým liberálním týmem téměř zlikvidoval Arménii jako stát a znovu opakuji, toto byl účast pro který byl doveden k moci. A Rusko do třetice tentokrát ve vztahu k nám. Dnes na serveru sputniknews.com vyšel tento článek. Pražané by mu měli postavit více než jeden pomník. Putinův poradce Medinsky se ohradil proti přesunu Sochy Koněva. Pomník maršála Sovětského svazu Ivana Koněva v Praze by se měl vrátit na jeho historické místo. Novinářům to v Petrohradu řekl poradce ruského prezidenta Vladimíra Putina, předseda Ruské vojensko-historické společnosti a bývalý minister kultury Ruské federace Vladimír Medinský. Spravedlivé by bylo vrátit maršála Koněva jako hrdinu osvobození Prahy na původní místo, Tehdy se projeví spravedlnost, vyjádřil svůj názor předseda Rvio. Zároveň nepodpořil alternativní řešení osudu pomníku maršála Koněva a to jeho přemístění do Ruska, o které dříve žádalo Ruské ministerstvo obrany. Podle mého názoru se jedná o obtížné rozhodnutí. Za prvé, aby bylo možné jej přivést, musí její majitel Česká republika vrátit. A za druhé, maršál Koněv není jen osvoboditelem Prahy, ale mužem, který vydal rozkaz nepoužívat dělost a zachránil tím hlavní město Česka. Pražané by mu měli postavit více než jeden pomník. A tento byl postaven z jejich iniciativy, upozornil Medinský. Šéf Rvio vyjádřil znepokojení nad tím, že by návrat pomníku do Ruska mohl některé východoevropské země vyprovokovat k následování tohoto příkladu. Zejména vlády těchto států mohou také požadovat odvoz sovětských pomníků, na území Ruska. Připomeňme, že o tom, že je Česká republika připravená jednat o přesunu Koněvo sochy do Ruska, se na konci dubna zmiňoval český ministr zahraničí Tomáš Petříček v rozhovoru s hospodářskými novinami. Mluvil tehdy o dopisu ruské strany, která o takovou možnost požádala s tím, že Praha je podobná jednání připravena vést. Podtitulek Kauza Koněv a česko-ruské vztahy. Vztahy mezi Ruskem a Českem se zhoršily poté, co na začátku dubna nechali úřady Prahy 6 odstranit pomník sovětského maršála Ivana Koněva. Podle iniciátora odstranění starosty Prahy 6 Ondřeje Koláře má být pomník umístěn v Muzeu paměti 20. století, které má být teprve zřízeno. Koněvova socha je nyní uložena v depozitáři v Měšicí v Praze Východ. V budoucnu by měla být vystavena v takzvaném domě Pážat na Hradčanech, kde by mělo sídlit muzeum paměti 20. století věnující se totalitním režimům. Ministerstvo zahraničí Ruské federace označilo tyto akce za pobuřující a cynické. V Kremlu prohlásili, že by Moskva raději viděla koněvův pomník obnovený na českém nebo ruském území. Vyšetřovací výbor ruské federace zahájil trestní stíhání za veřejné zneuctění symbolů vojenské slávy Ruska. Ruští vyšetřovatelé hodlají dovést k soudu účastníky odstranění pomínku. Český prezident Miloš Zeman nazval odstranění pomínku hloupostí ze strany málo významných českých politiků. Česká republika se v létě dohodla s Ruskem na vzájemných konzultacích, ještě ale ani nezačaly. Tak vážení přátelé, to je zajímavá zpráva, je to velmi rozumný postoj. Pana Medinského, který nás opět jak jinak chrání, protože i když tu sochu jsme sundali z podstavce, tak stále ještě je alespoň na území republiky. Kdybychom ji předali do Ruska, tak podle mého názoru by to v symbolické rovině znamenalo další vzdání se jednak vítězství ve druhé světové válce, ale i všeho, co z toho plyne, včetně vztahů s Ruskem a té určité ochrany, která z nich vždycky pramenila, tak uvidíme, jestli se nezačnou hýbat ledy. Jinak já osobně si myslím, že socha maršála Koněva patří na kulaťák a doufám, že se tam také někdy dostane a že to nebude trvat zas tak dlouho, i když prozatím Tomu nic nenasvědčuje. Co ještě mě napadlo, jak bychom mohli tuto situaci na té egregoriální úrovni napravit, kdybyste náhodou někdo znal někoho, nebo možná někdo z vás sám má takového koníčka, či zabývá se tím, nějaká keramická dílna nebo něco podobného, která by byla ochotná udělat sošky maršála Koněva. A tyto sošky bychom si potom mohli koupit a mohli bychom si je postavit třeba na svých zahradách nebo si je dát domů. To totiž na té symbolické rovině, když by to vzešlo z lidí a Velký počet lidí by to udělal, tak by to svým způsobem nás mohlo chránit proti tomu zlu, kdy vlastně jsou nám veškeré ochrany skutečného čežství a národa odebírány. Víte, že je toho celá řada, že se tady hanobí do bahusitví, že. Ktož jsou boží bojovníci, nahráli takzvaní umělci, tedy ti lidé jsou dobří muzikanti, ovšem co z toho udělali, z toho našeho posvátného chorálu, to je věc druhá, snaží se tím jít proti tomu husictví, které je v nás, proti husickému egregoru. Dále se tady staví stále více památníků, době pobělohorské a vůbec z toho 300 let trvajícího útlaku našeho národa. Ta doba najednou začíná být líčena jako něco báječného, kdy jsme se rozvíjeli a kolik staveb v té době. Vzniklo a Baroko a já nevím, co všechno, ale my, kteří ještě jsme se učili skutečným českým dějinám, tak samozřejmě víme své a na této úrovni by bylo možné se bránit. Já, když jsme tehdy chtěli jet na 9. května vzdát hold maršálu Koněvovi a vůbec celému ruskému národu za osvobození, tak jsem hledala, jestli někde, nejsou nějaké bysty maršála Koněva, ale bohužel nic takového není. Stalinovu bystu, když budete chtít, tak to ještě najdete někde na Bazoši. Vy tu Leniná si můžete pořídit také, ale bohužel maršál Koněv tímto způsobem, nebo maršálu Koněvovi tímto způsobem hold vzdávan nebyl, takže tam nemáme žádnou možnost v té symbolické rovině začít vyrovnávat ten nesmírný protitlak ze strany zla, který je na nás vyvíjen. Tak kdyby jste někdo o někom věděl, kdo dělá věci keramické, nebo já ještě nevím, z čeho jiného by se to dalo udělat, stačily by nějaké malé sošky, něco jako malá nebo malé repliky té sochy s památníkou, nemusí to být nějak zvlášť dokonalé, čistě pro ten symbol, kdy by si ten, kdo chce, mohl tuto cožku pořídit a tímto způsobem jednak uctít památku tohoto hrdiny a vojáků, kteří za nás položili životy nebo vůbec celému sovětskému svazu, který vybojoval tehdy válku s fašismem. Tak na té symbolické rovině by to bylo významné. Napište mi na můj mail, pokud vás něco k tomu napadne, co by se dalo v této věci udělat. Jinak já budu pátrat i po vlastní linii, protože na té egregoriální úrovni se proti nám vedou úplně šílené boje a my na to vůbec nějak neodpovídáme. To je špatně, musíme se snažit jim to překazit, což překazíte nebo budete součástí toho procesu i tehdy, když si budete pouštět nějaké písničky z dob třeba osvobození, ruské písničky, naše písničky, anebo právě třeba ktož jsou boží bojovníci, nebo hospodine pomilujny, národní písničky, velkomoravský chorál a to všechno, co čas od času pouštím právě s tímto cílem, protože to význam má a ne, že ne, vracet se tímto způsobem k odkazům minulosti, kdy Češi byli Čechy a pracovali na svém národě, na jeho rozkvětu a také na jeho státnosti. Ještě k tomu, jak brutálně se útočí na naší státnost a potažmo na náš národ, který je určen k zániku, stejně tak jako Slováci. Tak zpráva z katolického týdeníku ze 3. listopadu. Kříž smíření, tedy takto titulek zní, na Bílé hoře je kříž smíření. Kříž smíření ke čtyřstému výročí bitvy na Bílé hoře už stojí a slavnostně odhalen bude 8. listopadu. Do Prahy jej přivezl nainstalovat jeho autor německý Benediktín a umělecký kovář P. Abraham Fischer. Jeho montáž v Aleji exulantů začala minulý pátek v 10 hodin do poledne A když začaly být zvony v blízkém kostele kláštera Benediktínek, poledne už netradiční třívrství ocelovo titanový kříž, mimochodem je to hrůza. To jsou ta novodobá umělecká díla, to je prostě otřes, hnus doslova a do písmene. Takže tady dál píšou, je to pro mě opravdu intenzivní a dojemný pohled, no to pro mě tedy také. Stále znovu si uvědomuji, že se práce podařila, popisuje s dojetím v hlase P. Abraham Fischer, OSB. Na díle, které už z dálky zaujme výraznou modrou barvou symbolizující nebe, pracoval tři roky když na jaře začala pandemie, říkali jsem si a tak dále, to už asi dál ani číst nemusíme. Takže pamětní desky, které připomínají velké chvíle národa a nebo jeho hrdiny či pomníky, jsou odstraňovány a místo toho se instaluje stále více symbolů naší poroby. Takže, vážení přátelé, opravdu už asi je potřeba začít jednat. Jinak na Slovensku to vře. Pelegríny začal hrát premiérovými kartami. Hlas spustí anketu o předčasném ukončení volebního období Matovičova parlamentu šéf strany Hlas SB Peter Pellegrini ve čtvrtek na tiskové konferenci v parlamentě ostře kritizoval svolání schůzek vůli zákonu ministerstva zdravotnictví, který upravuje legislativu s ohledem na plošné testování a který chce koalice projednat ve zkráceném jednání. Čtvrteční zasedání Národní rady kvůli zákonu o veřejném zdraví s dílny ministra zdravotnictví Krajčího je podle slov expremiéra Petra Pelegrínyho důkazem neschopnosti ministra. Pelegríny tvrdí, že záležitosti, které jsou předmětem novely, se mohly projednat na předešlé schůzi. Ministr Marek Krajčí by podle Pelegrínyho už si měl ze své stoličky odejít. Už asi měl ze své stoličky odejít. Dodal, že má pochybnosti například okolo toho, že minister navrhuje, aby testování mohli vykonávat i studenti, včetně studentů zdravotních oborů na středních školách. Chceme si jen ujistit, zda je tam klauzule, že to bude nad 18 let, protože si nemyslím, že někdo, kdo ještě ani není dospělý, se může někomu druhému s prominutím vrtat v nose a v nosohltanu. Hádám, že až takoví amatéři nejsou. Podtitulek Hlas spustí anketu o předčasném ukončení volebního období. Národní rady Slovenské republiky. Strana Hlas Sociální demokracie spustí 17. listopadu internetovou anketu, ve které se bude lidí ptát, zda souhlasí se zkrácením volebního období Národní rady Slovenské republiky pokud se na jejich anketě, pokud se jejich ankety zúčastní více lidí, než hlasovalo v anketě hnutí obyčejní lidé a nezávislé osobnosti Olano před volbami, a zároveň bude většina pro zkrácení volebního období hlas předloží do parlamentu návrh na takovéto zkrácení. Rozhodnout by se tak mělo o předčasných volbách. Na dnešní tiskové konferenci to řekl expremiér a lídr hlasu Peter Pellegrini. Dodal, že pokud takovýto návrh v parlamentu nebude úspěšný, strana poskytne všechny svoje kapacity na sbírání podpisů v ulicích pro vyhlášení referenda. Pelegrini zároveň řekl, že jeho strana nebude lidi vyzývat, aby se zúčastnili schromáždění 17. listopadu, protože by tak porušovali zákaz schromažďování. Navrhl, aby lidé symbolicky zapálili svíčku v okně jako hlas svobody na památku boje za demokracii, kterou nám tato vláda postupně bere. Podobně o referendu začíná hovořit strana Smer, ta je velice aktivní, ti mají skoro každý den tiskovou konferenci a já vám teď přečtu nebo jeden z posledních statusů Luboše Blahy na Facebooku. Blaha zveřejnil dopis od srdce psaný. Jsou chvíle, kdy vám docházejí síly a potom dostanete takovýto krásný list a uvědomíte si, jaký nádherní, čistí a vzácní lidé žijí na Slovensku, jakou naději do vás vkládají a jak velmi chtějí ochránit svůj národ, své rodiny a své děti. Ochránit před touto šílenou vládou Najednou víte, že má smysl bojovat a že bojovat nikdy nepřestanete. Dovolte mi z listu zacitovat: Nejsem žádná slečna, je mi 81 let, bydlím v leviciách, sleduji a velmi ráda čtu vaše statusy. S každým vaším slovem souhlasím, neboť každé je smysluplné, pravdivé. Je mi smutno, že jsem se dožila těchto časů plných klamstva, nenávisti, zvrhlosti. Přežila jsem válečné časy, i když jako dítě, ale mnohé si velmi dobře pamatuji. Usadilo se mi to v paměti, neboť jsme to s rodiči a svými bratry často Vzpomínali. Nejstarší bratr bojoval na frontě nejprve v maďarské armádě, neboť jsme žili na okupovaném území. Šťastně se mu podařilo utéct k krudé armádě a tak se potom dostal do ČSAZ k Ludvíkovi Svobodovi a bojoval o Duklu, kde byl těžce raněn do čela. Zázrak byl, že to přežil. Léčen byl v baku, byl nezvěstný a u nás zavládl strach a smutek. Chvála Bohu, vrátil se nám živý dne 7. května 1945 právě na moje šesté narozeniny. Vychovávaná jsem byla mými milovanými rodiči k vlastenectví. Otec byl za okupace Maďary pronásledován i vězněn, neboť se odvážil ve jménu Slováků žádat ve škole vyučování náboženství a v kostele obřady ve slovenském jazyce. Dlouho by bylo popisovat ty těžké časy. Chci jen naznačit alespoň kousek z toho, co mě formovalo. Tak už víte, proč s vámi naprosto souhlasím. Vaše slova mi vždy dodávají sílu a naději, že se toto strašné trápení jednou skončí. Víte, mně by to už mohlo být i jedno, vždyť dožívám, ale není mi to jedno, protože mám potomky, jak budou žít. Promiňte mi, Těch mnoho slov dalo by se to možná říci i krátce, ale už je to napsané, nebudu to upravovat. Jejich čtením jsem vás obrala o váš vzácný čas. Prosím o promenutí. Dychtivě vždy čekám na vaše statusy, dávají mi sílu a sdílením je posouvám mým přátelům. Držím palce, fandím vám, modlím se za vás. Jste na správném místě. Bojujte na těžké frontě. Dávejte na sebe prosím velký pozor, neboť zloba je tu taková, jaká ještě nikdy nebyla to píše paní, která zažila druhou světovou válku. Ty volby byly nešťastné a hloupé, když posunuli šílence na čelo státu. Přeju vám štěstí, zdraví a lásku ve vaší milé, krásné vlasti a rodině asi také. Pokud přijmete, tak jako katolička i boží požehnání. Dovolte mi z celého srdce poděkovat, píše pan Blaha, za tento krásný dopis, za tu skromnost, za tu pokoru. Kéž by tolik lásky, skromnosti a pokory měli ti, kteří dnes vládnou. Kéž by měli alespoň štipku, tedy špetku, Těch životních zkušeností, té životní moudrosti, toho vlastenectví, toho smyslu pro spravedlnost, který srší z každé řádky. To oni by měli prosit o prominutí, že berou lidem důstojnost, svobodu i poslední kousky. Četl jsem tento krásný dopis a byl jsem dojatý. Cítil jsem to uvnitř každým řádkem. Nikdy se neohnu, nikdy nezradím, nikdy nepodlehnu. Toto jsou lidé, za které se vyplatí bojovat. Toto jsou lidé, kterým ubližuje Matovičova vláda. Toto jsou lidé, kterým chtějí sebrat všechno naši rodiče a Prarodiče, generace, která postavila naši vlast na nohy a dala nám všechno, zachránili nás před fašismem, vybudovali tady celou zemi, vychovali nás a pomáhali nám a dnes žádají jedno úctu. Já jim děkuji z plného srdce, takže z celého srdce. Milí přátelé, i vám všem patří moje. Upřímné díky. Jen před pár dny jsem psal, že je nás už 70 tisíc, a najednou je nás už 80 tisíc, a dál to roste. Odpor se zdvíhá. Odpor proti vládě, odpor vůči tyranii, odpor dobrých a moudrých lidí, kteří chtějí zachránit Slovensko. Společně bojujeme a společně zvítězíme. Za lidi, za pravdu a za Slovensko. V úterý 17. listopadu se uvidíme. Takže vážení přátelé, vypadá to, že na Slovensku se opravdu zdvíhá odpor a možná, že začíná. Něco jako slovenské národní povstání, dvě, o kterém analytici slovenští, mám na mysli ty konceptuály, takzvané, hovořili už dlouhou dobu, že k němu jednou dojde. Nevíme. Nicméně tady. Doufám, že alespoň z těch dvou zpráv je vidět, že na Slovensku to nejen vře, ale také, že se to tam zřejmě výrazně mění. Teď ještě článek od pana Orákla právě k tomu 17. listopadu pro naše slovenské přátele, ale konec konců i pro nás, protože i tady budeme mít 17. listopad. Ještě jednou k 17. listopadu 2020. Nedávno jsem napsal, že nedoporučuji, jít na ty protivládní protesty i navzdory tomu, že smer SD se jich zúčastní a to z jednoduchého důvodu. Matelko a ta liberál-fašistická zlodějská banda podporovaná Sorošem čekají jen na záminku, aby mohli použít hrubou sílu. Chápu frustraci těch, kteří mají už pokrk státní šikany organizované psychopatem Matovičem a liberál fašisty, kteří mají plnou hubu slušnosti a myslí si o sobě, že jsou lepší než ostatní. Ve skutečnosti jsou to nejhorší zločinci a zrádcové jak národa, tak i vlasti, neboť jsou v žoldu těch nejhorších zločinců. Takže toto doporučuji těm, kteří přece jen půjdou. Ženy, obzvlášť těhotné a děti, ať na protesty nechodí. Ten, kdo přijde, ať se připraví na to, že ho zmlátí jako žito těžkooděnci, jezdci na koních, psy, vodní děla, slzný plyn a samozřejmě provokatéři ze SIS a zahraničí od Soroše. Ten, kdo nechce jít z kůží na trh, chápu to, policejní v uvozovkách mlátička a zatčení nejsou jednoduché věci, tak ať všude, kde se dá, zahraje slovenskou hymnu, aby všichni věděli, že vláda a výkon moci jdou proti národu. Aktualizace, pozor na britské nebo americké vojenské ostřelovače nebo na ostřelovače na veřejných budovách. Tento trik dělali jak v 68. tak i v roce 2014 na Majdanu. Samozřejmě není třeba zapomenout nebo nesmíme zapomenout ani na provokatéry a teď jsou tady ještě dobré rady v diskuzi. Možná by bylo vhodné odhalovat provokatéry v davu a to tím, že ať si dají dole, ať si sundají kukly a ukáží své tváře. Tito zakuklení mají nejvíc v uvozovkách odvahy takzvaně bojovat za práva ostatních, samozřejmě pod rouškou anonymity a na veřejný pranýř potom nechají jít lidi, kteří tam přišli za úplně jiným účelem. Pokud tam přijde někdo najatý a zaplacený ze zahraničí, tak vyžadováním v uvozovkách odkuklení se se to dá alespoň trochu eliminovat. Teď tady někdo upřesňuje, že Smer neohlásil, že se protestu zúčastní. Bylo řečeno, že vyjdou ven, ale nikde nebylo řečeno, že půjdou na plánovaný protest, o kterém se hovoří. Uvidíme, co ještě zveřejní. No a další diskutér říká, že Metoda, která je odzkoušená na protestech a funguje, je, že v případě výskytu provokatérů si DAF má sednout na zem, případně přičapnout nebo kleknout a provokatér bude odhalen nebo nebude moct páchat provokaci. Zkušený organizátor protestu by to měl vědět a s opakovaným důrazem instruovat o tom všechny zúčastněné nevře to jenom na Slovensku, ale také v Itálii. Na YouTube je video, kde policie si solidárně dává přilby dolů při pokojném protestu občanů za svá práva. Ve Spojených státech amerických je na sobotu 14. listopadu do Washingtonu svolán pochod milionů za spravedlivé a čestné volby původně ženský pochod to měl být, ale stává se z toho celoamerická akce. V Pensylvánii i Michiganu už oznámili zahájení revize sčítání hlasů. Velmi důležitý, i když zdánlivě symbolický, je stát Aljaška, kde Trump vítězí. Jsou tam tedy jen tři volitelé. Tak to jsou jenom v rychlosti zprávy z USA. Na prvních zprávách dnes vyšel tento článek, americký stát Georgia přistoupí k úplnému přepočtu volebních hlasů. Státní tajemník George Brett Rafensperger oznámil v tomto americkém státě úplné ruční přepočítávání hlasů v amerických prezidentských volbách, zatímco Trumpovi světla naděje napětí v USA by se dalo krájet. No tak tady asi se snaží o to, aby se zabránilo tomu odhalení volebního podvodu, tak když se to jako přepočítá, tak se může říct, že to byl omyl. Tak jsem zvědavá, jestli na podobné nabídky Donald Trump kývne nebo ne. Myslím si, že je to jedna z možností, jak to všechno dát do pořádku, že se přiznají omily a že tedy by za ty podvody nebyly postihy, i když v tuto chvíli domnívám se, už je to tak rozjeté v USA, že už skoro tato varianta přestává být reálná. Prostě už všichni vědí, že se podvádělo a že se podvádělo ve velkém a myslím si, že už se to ututlat jako nějaká chyba nebo omyl dá jenom těžko. Teď myslím si přímo vynikající zpráva, jak se dozvídám z jedné z diskuzí, tak včera televize Markíza v televizních novinách Odvisílala zprávu o tom, že v Austrálii byla odhalena globální síť pohlavního zneužívání dětí a tato síť má vazby na USA. Globální síť pohlavního zneužívání dětí odhalena s vazby na USA. Letošní typ ze Spojených států vedl k odhalení velké sítě pohlavního zneužívání dětí v Austrálii s vazbami na USA, Kanadu, Ázii, Evropu a Nový Zéland. Podle agentury The Associated Press, takže AP, australské úřady ve středu o Oznámili, že v Novém Jižním Walesu, Queenslandu a západní Austrálii bylo v posledních měsících zatčeno 16 mužů na základě 828 obvinění ze sexuálního zneužívání dětí, výroby a distribuce materiálů týkajících se zneužívání dětí a bestiality. Komisařka Australské federální policie Justin Gogová uvedla, že mezi obviněnými jsou pečovatelka o dítě a trenér dětského fotbalu. Gok dodal, že vyšetřovatelé identifikovali celkem 46 obětí v Austrálii ve věku 16 měsíců a ne starším než 15 let. Žádné dítě by nemělo být vystaveno zneužívání a násilí, od lidí, kterým věří, ať už je to člen rodiny, pracovník péče o děti nebo fotbalový trenér, řekl Gok podle agentury AP. Je smutné a srdce že to byl případ obětí. Celkem 18 v uvozovkách záležitostí bylo postoupeno do USA, kde byly zatčeni tři muži v souvislosti se zneužíváním dětí, poznamenala spravodajská služba. Vyšetřování vyplynulo z únorového typu Amerického národního centra pro pohřešované a zneužívané děti podle Gogové, které varovalo australskou policii, že jistý muž z Nového Jižního Walesu nahrává materiály o zneužívání dětí. Po zatčení 30 letého muže úřady údajně prohledaly jeho počítač, což odhalilo internetovou síť pro zneužívání dětí, ke které byl muž připojen. Gogová řekla, že pedofilní kruh používal běžný internet stejně jako Darknet, aby se navzájem propojili a sdíleli materiály. Zástupce úřadu pro vyšetřování vnitřní bezpečnosti v Austrálii Adam Parks se odmítl ke tři... Všem zatčením ve Spojených státech vyjádřit. Řekl však, že v zemi probíhá několik vyšetřování a dodal, že gang zneužívání dětí je globální síť skořeny kořeny v Austrálii. Několik vyšetřování v posledních měsících odhalilo sítě obchodu s lidmi po celých Spojených státech. V říjnu ohajský generální prokurátor Dave Jost uvedl, že vyšetřování obchodování s lidmi nazvané Operace podzimní naděje mělo za následek 179 zatčení a 109 zachráněných obětí. Toto úsilí zahrnovalo více než 50 donucovacích orgánů a dalších organizací v rámci mise. Jejímž cílem bylo ukončit obchod se sexem po celém státě. V srpnu Vedla Ohajská operační záchraná síť k záchraně 25 dětí ve věku 13 až 18 let během pouhých tří týdnů od jejího spuštění, jak uvedl úřad US Marshals. Ten týž měsíc bylo při operaci nezapomenuto v Georgii nalezeno 39 dětí ve věku od do 17 let, přičemž devět lidí bylo v té době zatčeno. Tyto informace všechny Markýza neuváděla, jenom část z nich a další informace byly převzaty ze serveru thehill.com z článku z 11. listopadu Global Child Sex Abuse Network Uncovered with Ties to US. Takže, jak už jsme říkali, Síť sexuálně zneužívaných dětí, globální síť byla rozkryta nebo objevena a přitom tato síť má napojení na Spojené státy americké. Tak vážení přátelé, to by bylo vynikající. Já už jsem viděla víc zpráv o tom, že údajně na příkaz Donalda Trumpa jsou odhalovány pedofilní sítě, ale ty zdroje se mi nezdály být úplně bezpečné, úplně spolehlivé, tak jsem o tom nehovořila, ale teď zdá se už, že skutečně se na tom pracuje a domnívám se, že teď ta Austrálie, jak to bylo zveřejněno i na Markíze, takže to má nejspíš vztah i k přepočítávání hlasů a volebním podvodům ve Spojených státech amerických. Doufejme, že se tam rozjede skutečně čistka nebo spíš čistky na všechny tyto nelidi. Na druhou stranu je potřeba doufat a držet palce, aby ty události všechny proběhly co nejvíce v klidu. Protože je to samozřejmě velice nebezpečné a z takového velkého zátahu na americké státní elity a jejich pohůnky se může potom vyklubat lecos, protože oni jsou zahnaní do kouta a Může z toho doopravdy se vyvinout všechno možné. Tak ale doufejme, že se to všechno podaří a že pomalu začne docházet k bodu obratu nejen pro spojené státy americké, ale prakticky pro celý svět. Ačkoliv bohužel ty změny k lepšímu určitě nebudou ze dne na den. Bude to boj. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji krásný večer a předávám vysílání do studia Kladno. Můžete se těšit a jistě se už i těšíte na Tomia Okamuru a paní Luci Šafránkovou. Pěkný večer.